Samapad Toši, podrobný horoskop na rok 2021. Pana. Stelium planet v Kozorohu se rozpustilo. V Kozorohu zůstává jen Pluto, ve společnosti Urana v Bíku a jsou oba v pozitivním aspektu Trigonu na tvé znamení. Jupiter a Saturn ve Vodnáři v tomto okamžiku netvoří žádný pozitivní ani negativní aspekt. Jenom Jupiter od 14. května do 28. července, kdy bude dočasně transitovat znamení ryb, bude v opozici na tvé znamení. To se týká přímo narozených od 23. do 28. srpna. Jak už jsem mnohokrát zdůraznila, negativní účinek tranzitu pána Olympu je především spojen s jeho přirozenou expanzivitou. Jupiter expanduje to, co už je, to, co najde v okamžiku tranzitu v jednotlivých domech individuální hvězdné mapy narození. Astrologická zkušenost ukázala, že expanduje to, co je již v oblasti práce, vztahů nebo jinde, může také přinést změny, se kterými jsme nepočítali v životě osob, kterých se tranzit týká. Jupiter ve znamení Ryb expanduje sám sebe a prožívá své ideály. Rozvíjí velkorysost, soucit a důvěru v sebe a ve vyšší sílu. V této pozici Jupiter určuje vroucný imaginární život, bohatý na fantazii a plány do budoucna. Nadměrná velkorysost se někdy projeví činnostmi filantropickými, dobročinností, asistenční pomocí nebo terapeutickou aktivitou. Jupiter v rybách přináší obraz velké důstojnosti, velkodušnosti a vznešenosti. Toto vše bude umocněno na maximum opozicí. Je zde riziko vidět vše zamlžené oparem Neptuna a neschopnost rozeznat pravé od falešného. Je tady možné spadnout do dynamiky oběť zachránce a každý si roli převede na sebe podle úrovně osobní evoluce. Pracovat pro sociální nebo humanitární účel nebo jen pomoct kamarádovi v těžkostech může být způsob pro harmonizaci těchto protikladných energií. Protože pana, stejně jako její protilhlé znamení ryby, je znamením služby, čím více se dává do služeb něčeho většího, tím větší budou možnosti úspěchu na všech úrovních. Znamení pany patří mezi ty, kterým říkáme karmické – Takyže to vypadá, že osoby narozené se silnými hodnotami v tomto znamení nejen Slunce, ale i ostatní osobní planety, nebo ascendent, nebo médium cely, neboli střední nebe mají nést větší zátěž především na úrovni fyzické práce a povinností. Toto je dáno faktem, že toto znamení představuje zásadní fázi seberozvoje, sebeočisty, fáze růstu, kdy se osoba má postavit následkům svých vlastních činů a dispozit z minulosti, tedy karmě. Pluto tvoří stejně jako v loňském roce Trigon z Kozoroha na tvé znamení. Bůh pocvětí, ale také podzemního bohatství se bude dotýkat především narozených od 13. do 19. září velká rozhodnost, jistota, síla vůle, schopnost podívat se do hloubky každé situace a každého vztahu, odvaha, možná trochu umíněnost a tvrdohlavost, kritičnost. Pluto pokračuje ve své práci vnitřní inspekce v hlubinách tvé psyché, aby posílil tvoje sebevědomí, tvůj smysl pro vnitřní hodnotu a přináší na povrch schovaný poklad, daruje ti hodně energie a stále víc tě bude uzemňovat. Napojím se zde na mýtu z Perzefony, dcery Demetery, která byla unesena plutem a odvedena do království pekel. Ale matka neměla klid, dokud dcera nebude přivedena zpět na zem, alespoň po určitou dobu roku. Je to právě díky tvrdohlavosti Demetery, že chtěla dceru naspět. Tak mohl život na zemi dále pokračovat, země znovu rozkvést a znovu darovat své cené plody. Symbolika tohoto mýtu se přesně hodí k vaší míru milovné a rozhodné přirozenosti. Vy jste zastoupením Demetery, která se nevzdá, dokud nezíská zpět svoji milovanou dceru. Ani Bůh po světí nezmůže nic proti lásce matky. Uran v bíku, další zemské znamení společně s Kozorohem, nadále tvoří bujný trigon země, které bude olizovat tvé slunce, nebo jiné planety, které máš v paně, nebo ascendent, nebo médium cely, neboli střední nebe. Velmi úrodná půda, do které zasadí semínka, která při dobré péči a výživě mohou darovat nádherné plody v následujících letech. V roce 2021 budou tímto trigonem Uranu dotčeni narození od 28. srpna do 9. září. Trigon Uranu je nositelem novinek a především pro tebe, který máš jako vládnoucí planetu Merkur, posla bohů a nových, originálních, brilantních, někdy až geniálních nápadů a který umí vždy najít to správné řešení v každé situaci. Takže se snaž sám sebe neomezovat a dej do praxe brilantní nápady, které vytrysknou jako rozvodněná vystřena. Účinek kombinace Uran-Merkur je velmi brilantní, je ukazatelem svěžesti myšlenek, někdy geniálních, je řezná, má hluboké pochopení, plná originálních a překvapujících nápadů. Protože potom v příštích letech s Jupiterem a především se Saturnem v opozici by mohly být věci složitější dej svůj svět do bezpečí s podporou dvojitého trigonu Uranu a Pluta, vytvoř něco skutečně zvláštního a zajímavého, co dá tvému životu něco navíc, aby se cítil spokojený. Neptun v rybách vytváří stále disharmonický aspekt na tvé slunce, konkrétně i tento rok se dotýká především narozených mezi 9. a 18. září. Když mluvíme o disonantním aspektu, který Neptun vytváří na Slunce těchto zrozenců, je třeba brát v úvahu především symboliku samotné planety. Neptun je mystický a umělecký archetyp. Neptuniany jsou schopni vnímat jemné energie, vybrat se kolem sebe, ať už jsou ve formě hudby, barev, nebo se jedná o neobvyklé druhy léčení a spoustu dalšího jsou to bytosti vybavené spoustou fantazie, kreativity, silnou dávkou inspirace zaměřené přímo na vyšší ideál. Na profesní úrovni kontakt Neptun Slunce může probouzet potřebu dělat činnosti, které mají hodnotu a význam etický a společenský, jako profese humanitární pomoci a služba druhým. Ale jako všechno v tomto vesmíru za rohem se schovává stín a pro Neptun znamená iluzi, zmatek, podvod, závislosti, útěk od reality, nedostatek odpovědnosti a trpitelství. Je zde tedy nebezpečná tendence idealizovat si věci a osoby a pak zažívat zklamání. Určitá tendence k podvodům a být podvedeni, abychom si pak stěžovali a třeba hrát roli oběti. Působení Neptuna je rozpouštění se. Všechno se stává nejistým, zmateným, už neexistují hranice. V průběhu tranzitů Neptuna může být aktivována mystická a náboženská touha díky rostoucí nespokojenosti nebo neštěstí spojené s aktuální životní situací a s tím, co bylo dosud následováno. To je právě ta funkce planety posledního znamení zvěrokruhu, ryb, vašeho protilehlého a doplňujícího znamení. Rozpouštění já. Všeho toho, co definuje pocit oddělenosti, diskriminace. Já proti všemu. Neptun, ryby, touží po celistvosti, nekonečnu a bezhraničí, zatímco Pana do detailu analyzuje všechny elementy nějaké záležitosti, zkoumá vše do detailu a definuje podstatu, omezuje ji a označuje ji, čímž vytváří definované a jasné hranice. Dizonance Neptunu tedy může zmást smysly reality u osob, které jsou hodně identifikované se svým slunečním a racionálním já, na kterém staví svůj život a své jistoty, zatímco by se mohlo ukázat jako velmi pozitivní prohledající mystiky a umělce, kteří budou stále více plní důvěry ve své vlohy citlivosti, imaginaci, intuici, lásku a empatii.